Ďalšou kategóriou a za mňa, alebo teda pre mňa najobľúbenejšou je, sú pruty dvojdielne. Osobne, keby si mám vybrať, tak by som chcel na jednodielne, také sa kaprové bohužiaľ nevyrábajú alebo nevyrábajú sa v takých dôskach. Určite čím menej spojov, tým kvalitnejší prút, tým lepší, príjemnejší na zdolávanie. Takže určite dvojdielne pruty sú, ak je možnosť transportu, ak človek má takú možnosť, že dokáže prepraviť, tak dvojdielne pruty sú určite najlepšie. Přesně tak. Potom bych se jednoznačně podepsal, souhlasím v plném znění s tím, co Ludo řekl. Je to tak, že prostě, kdyby byl kaprový prut dílky 360 v jednu dílu, byl by určitě nejlepší, nejvýkonnější, měl by nejlepší akci. Takovýhle pruty ale můžeme použít možná na přívlač, tak jak to máme rádi okolo té dílky 2 metrů, ale pak už by to způsobovalo na ten transport obrovský problém. Proto vlastně tím nejvyšším stupněm těch kaprově dělených prutů jsou dvoudílné děličky, které jsou tomu nejpodobnější, to znamená, mají tu akci nejméně rozdělenou, je tam pouze jeden spoj. Ale těch spojů jsou různý druhy, o kterých si budeme povídat. V současné době nejpoužívanější a na prutech nejvíc používaný spoj je takzvaná trnová spojka. Tu poznáme na první pohled tak, že vlastně ten blank je samozřejmě bez laku, zpravidla je trošičku jiného průměru ten kolík, ta spojka, než je zbytek toho blanku toho prutu. A bavím se o tom proto, že často se rybáři bojí, když ten prut sesadí, že jen tady zůstává 2, 3, 4, 5 cm mezera, bojí se, že ten prut je špatně vyrobený, že se to v tom místě zlomí a takhle, je to přesně naopak. Ta trnová spojka je vyrobená tak, že ten prut vlastně nikdy nepřesáhne celou tu spojku, ta spojka se postupně používáním obrušuje a vlastně ta vůle několik centimetrů je tam proto, aby i když ten prut budeme používat 5, klidně 10 let, tak aby jsme se vlastně nikdy nedostali s tou spojkou až na doraz. V tu chvíli by se nám totiž ty díly od sebe mohly začít uvolňovat a pak by teprve k tomu zlomení mohlo dojít. Proto když vám přijdou nový kaprový pruty, vybavený právě touhletou kolíkovou trnovou spojkou, nelekejte si ty mezírky, které vám mezi dílama vznikne, je to standardní a je to tak záměrné. Honziku, na tomto prutě, zrovna na tomto konkrétnom, je to Sonic Dominator, jsem si všiml velmi zajímavou výplňoček. Je to jeden z nejprodávanějších prutů poslední doby, je to vlastně loňská novinka od společnosti Sonic. Tyhle ty pruty se prodávají v obrovském množství, ale i proto, že mají takovýhle zajímavý očka, což určitě vidíte i na kameře. Ta výplň, jak říkal, jak si správně Ludo všimnul, je tenoučka, je úplně jiná na všech ostatních prutech. Když jsem říkal, že standardem jsou výplně keramický, tak v tomhle případě firma Sonic a i jiné značky šly trošku jinou cestou. Je to vlastně slitina tvrdých kovů, u kterých stejně jako u té keramiky nehrozí proříznutí. Nebo vlastně do toho očka. A druhou výhodou je to, že keramika je přece jenom křehká. Jakmile s tímhletím prutem někde klepneme, hrozí, že se ta keramika umí vysypat. Samozřejmě je to věc, která se dá velice snadno opravit, buď se očko převáže, nebo se vymění ta výplň. U těchto oček to úplně odpadá, u těchto oček to nehrozí. To znamená, používají se často na morských prutech, na suncových prutech a v posledních letech se to hodně začalo dávat i na kapráky. Působí to opravdu elegantně, tím, že ty očka jsou takový slim designový, mají tenký průměr a nejsou tak náchylní na poškození. Myslím si, že to je zase takový jakoby postup ve vývoji, je to vlastně další krok směrem vpřed. Když se bavím o těch dvoudílných kaprových děličkách, jak jsme říkali, jsou to pruty absolutně nejvýkonnější, vyrábí se v různých dílkách, v různých librácích. Zpravidla za standardní dílku kaprového prutu považujeme vždycky 12 stop, což je 360, o něco delší se nabízejí 390, což jsou spíše víceméně koncipované jako odhozové speciály. Co se týče libráží, standardně se ty pruty nabízejí v librážích od nějakých 2,5, řekněme po 3,5 libry, s tím, že zase zlatá střední cesta a nejčastější volba bude 12 stop, to znamená 360 dílka, 3 librová gramáž, což zase spousta lidí, kteří s tím chytáním kaprů začínají, neví, co si pod tím má představit. Označení v librách u toho prutu znamená vlastně tah, který musíme vyvinout na špičku toho prutu, aby se ohnul do jeho úplně optimální křivky. To je vlastně údaj, který si těžko dokážeme v praxi nějak představit nebo v praxi ho nějak použít. Proto takový jednoduchý přepočet těch liber na gramy na odhozovou zátěž toho prutu je zhruba co libra to 30 gramů. To znamená, 3-librový prut by měl mít optimální vrhací zátěž někde kolem 90 gramů, ale je zase pravda to, že v dnešní době ty pruty už jsou natolik výkonný, že s opravdu kvalitním 3-librovým prutem jsme schopni nahazovat zátěže bez problémů od nějakých těch 90, klidně až do 130, do 150 gramů, aniž by hrozilo nějaké jejich poškození. U těch 3,5-librových, u těch silnějších variant, se nemusíme bát na řece nahazovat 150, 170 i 200 gramů. Samozřejmě pak už je to trošku o tom neházet to s prominutím, jak blázen, prostě neházet to nějakým prudkým trhnutím, to silou. Tak, ale házet to spíš využít akci toho prutu, zhoupnout to za sebe tu montáž a hodit ji vlastně plynulým tahem, kdy nehrozí poškození toho prutu.
máme tu ešte ďalší dvojdielný prúd. Je to dvojdielný prúd, ktorý je v dĺžke 13 stôp, čiže 3,90 metra. Sú rybári, ktorí si myslia, že čím dlhší prúd, tým dlhší náhod. Áno, môže to tak byť niekedy, ale je záleží to od veľa aspektov. Jeden z aspektov je napríklad aj ten postava rybára, technika nahadzovania. Jednoducho sú rybári, ktorí dokážu s 3,9 metrovým prútom nahodiť veľmi ďaleko. Zase napríklad ja nie som úplne dokonalý nahadzovať a s 3,9 metrovým prútom by som moc ďaleko teda nenahodil. 3,9 metrové prúty sa väčšinou vyrábajú s tuchým blankom, ako môžete vidieť, alebo teda snad to je trochu aj vidieť, tak sú väčšinou hrubšie tie blanky a sú jednoducho prispôsobené na dlhé hody. Je to přesně tak, jak Ludo říká, tohle je odhozový speciál, tohle je zrovna Sony Gravity. Jsou to prostě pluty určený k vysloveně extrémně dalekým náhozům. A přesně jak Ludo říkal, my zrovna oba dva nepatříme postavama k nějakým ultra prostě pořezům, k nějakým velikým chlapům. To znamená, je to tak, že s tou 390 hodíme o malinko dál než s tou 360, ale můžeme se bavit o jednom, o dvou, o třech, možná o pěti náhozech. Aha. Každý další nához už je člověk unavený, nedokáže do toho dát tu energii, spíš jsou ty náhozy potom za trest, takže pokud prostě chytáte aktivně nebo závodíte a těch záběrů je hodně, tak vás to spíš dostává do problému. Proto já doporučuji fakt a opravdu za standard považuji tu 360 dílku, 3, 3,5 libry podle toho použití, jestli stoják nebo spíš ta řeka. Ale pokud prostě jste nucení situací, máte na to postavu, máte na to techniku a chcete nahazovat opravdu, jak se říká, až za horizont, nahazovat 130, 140, v dnešní době 150, jsou tu kluci, co vážou 170 metrů, tak budete muset čáhnout po takovýchhle nějakých nahazovacích speciálech dílky 390, to znamená 13 stop, a libráže 325, 3,5, klidně 375 libry. Přesně tak, jak jsi povedal, ty pruty jsou jednoducho ťažšie. Majú na sebe, je na nich viacej materiál, takže musia byť ťažšie. Človek sa pri nich narobí, keď nahadzuje. Jednu ešte zaujímavú som si tu všimol, alebo teda rozdiel. Máme tu dva typy blankov, alebo teda dva dizajny blankov. Aký je medzi nimi, Honzik, rozdiel? Má to význam aj alebo nejaký vplyv na samotný rybolov? Určite. Všetko sú to karbonové pruty, ty delené pruty. Dneska už budeme horko ťažko na trhu hľadať z iného materiálu než z uhlíku, než z karbonu. Laminátové pruty už se dneska téměř nevyrábějí, sklolaminát je drahý, nepoužívá se. Takže většinou uvidíte na tom prutu grafitovou kresbu, klasickou grafitovou strukturu. Na těch levnějších prutech je to pouze nálepka, přestože ty pruty jsou vytočený z karbonu, tak jsou klasicky spirálově vynutý a nakonec se finálně se potáhnou takovou fólií, která se na to zapeče a vlastně ten prut vypadá, má takovou tu klasickou karbonovou uhlíkovou strukturu. Přesto na těchto kvalitnějších prutech už to není jenom nálepka, už je to opravdu ten materiál. Je to opravdu fólie, která ten prut, který vlastně potah, taková punčucha, která ten prut zpevňuje, dává mu ten potřebný výkon. A to, o čem Ludo mluví, je vlastně rozdíl velikosti těch kostiček, ze kterých se vlastně skládá ta struktura toho blanku. Je to vlastně označení 1K, 2K, 3K a je to vlastně hustota pletení toho karbonu, s tím, že samozřejmě čím nižší číslo, tím je ta hustota toho tkaní vyšší a samozřejmě i nám to poskytuje vyšší výkon. To znamená, čím ty kostičky, když to řeknu úplně jednoduše, čím ty kostičky jsou tenčí, jsou hustěji dokonale spletený, tím ten prut by měl být výkonnější a zpravidla to uvidíme na těch nejdražších prutech. Ty levnější jsou z nějaký ty 3K punčochy, kde ty kostičky jsou větší a u těch dražších prutů najdeme tu 1K. Jedna kápunčochu, která je vlastně to nejlepší, co z toho karbonu v dnešní době jsme na ty pruty schopni dostat. Já si myslím, že o dvojdělných klasických kaprových prutoch jsme si povedali snad všetko, co vám pomůže k výběru. A pojďme se teda pozrieť na pruty kaprové, ale špeciálné. Jsou tam pruty spodové, markrové, poloteleskopické, takže pojďme si něco povedať aj o nich.